Vysočina Arena v Novém Městě na Moravě se stala na přelomu září a října dějištěm finálové akce seriálu Kolo pro život. Kromě závodů v mnoha kategoriích si tady mohli všichni vyzkoušet také elektrokola. Like e-bike tour nabídla výjížďky veřejnosti i představitelům měst, která se snaží být smart, ať už to znamená úspory energií, využití moderních technologií či rozvoj ekologické turistiky. Tady máme už nějaké konkrétní výsledky. My jako E.ON spolupracujeme s Vysočinou a tady s těmi třemi městy dlouhodobě. Protože tu dneska jsme, máme tady elektrokola, máme tady nabíječku na elektrokola, tak si myslím, že už je to takový v podstatě jakási sklizeň toho, co se vybudovalo předtím. A já doufám, že se to lidem bude líbit a že byť tady jsou primárně za tou pořádnou pravou cyklistikou ještě, ale že časem začnou akceptovat i třeba i tu elektromobilitu na kolech. Na Vysočině je v posledních letech cyklistika fenoménem a myslí tady i na ty, kteří jezdí na elektrokolech. Jednu dobíjecí stanici máme zrovna tady ve Vysočinné aréně, ze které budeme odjíždět, ale bez spolupráce s ostatními by to nefungovalo a proto máme elektrodobíjecí stanice i v Bystřici nad Penštejnem, ve Žďáře nad Sázavou. Takže ta spolupráce s ostatními městy funguje perfektně a každý, kdo na Vysočinu přijede, chce si tady zažít pár dní nebo týden, tak si užije klidně s celou rodinou. A když vyjede z Nového Města na Zelenou horu ve Žďáře, nevadí, dobije se tam kolo, může jet potom do Bystřice a jezdit po celé Vysočině, takže myslím si, že to pro lidi může fungovat perfektně. Nejlepší je ovšem vyzkoušet všechno na vlastní kůži. Elektropeloton měla prověřit testovací 20-kilometrová trasa. Moc se na to těším, protože právě v minulém týdnu jsme měli půjčený i na úřad, aby jsme vyzkoušeli i elektrokola a už jsme našli dvě pozice, kde by jsme opravdu to elektrokolo využili, takže počítáme, že od pozemě by jsme pořizovali a měl jsem možnost si ho vyzkoušet a dost mě to zaujalo, především rychlá jízda terénem do kopce, to jsem nezažil nikdy, takže se na to moc těším, že si dneska budu moct v terénu tady v krásném prostředí Žďárských vrchů u Vysočené arény to elektrokolo vyzkoušet. Motivací k dobrému výkonu byla pro účastníky výjížďky také přítomnost někdejšího reprezentanta v silniční cyklistice. Já dneska pojedu tady proto, abych se těšil z toho, že tady uvidím spoustu kamarádů a z toho, že tady budu moci být v této přírodě mezi cyklisty zase, protože je fakt, že jsem už dlouho mezi cyklisty v pelotonu nejel. Takže se moc těším. První z výjížděk Like e-bike tour potvrdila, že z dolatku z Vysočiny na elektrokole je radost a že i na tyto hobby sportovce jsou tady připraveni a vytvořili jim dobré zázemí.